Ahoj obchodníci! Dneska se podíváme na obchod, který je na nástěnku. Vybrání daily a weekly likvidity, po pullbacku a následný rozjetí trendu směrem up na ESku. Potvrzení na order flow grafu a bookmapě. Tohle chceš prostě vidět. Vydrž až do konce, bude to stát za to. Nejprve se podíváme na sezonalitu na ESku a vy vidíte, že v červenci je ve všech letech, v podstatě 20 let zpátky, tak je longová, to znamená, chceme hledat primárně longy. My se budeme bavit o středě 16. července, kde jsem si dával pozor ve 14:30 na Core PPI data, to znamená, v tento čas jsem nechtěl vstupovat do trhu díky jeho volatilitě. Vy už víte, že na ESku jsme dle sezonality longový a jsme tam longoví i z hlediska ceny a toho grafu, kdy nám ten trh tvoří po pullbackích stále nová maxima. A to znamená, chci hledat primárně longy, ale chci je hledat po právě tom pullbacku a vybrání likvidity, která mi aktivuje ty velký hráče, kterými vstoupí velkou volum do trhu, změní se mi delta z pozitivní, respektive z negativní na pozitivní a následně se mi rozjede ten trend. Aktuálně se mi v červenci tady vytvořila jakási range, kde se mi ten trh konsoliduje a vyrazí mi jednu nebo druhou stranu. Jsme říkali, že dle sezonality a z hlediska toho grafu mi to drží do longu. To znamená, já neočekávám, že se mi to rozjede dolů, může se to stát, ale je to ten pravděpodobnější scénář, je, že to půjde do longu. To znamená, já chci hledat vybrání likvidity a chci hledat ten pohyb long. A krásný příklad, který vám tady chci ukázat, tak se mi naskytl ve středu 16. července po vybrání daily a weekly likvidity. Když se podíváme z 30 na 5 minutů, tak se mi to naskytlo v podstatě zde, v tomhletom místě, to znamená ve středu odpoledne našeho českého času, kde se mi v podstatě po druhý vybrala tady ta daily likvidita. Ale když už mi ta daily likvidita byla jednou testovaná, tak po druhý mi to z největší pravděpodobností neudrží a budou si mi testnout další v podstatě support, a to byla tady ta weekly likvidita na 6246 bodech, kde mi zase byli aktivní velcí a rozjeli mi to pak ten pohyb nahoru. Jenom ať víte, ta likvidita tady z daily tak je z pondělí 14.7., kde jsme měli tady tu daily likviditu, a tu weekly likviditu se nám tady utvořila v pondělí 7.7., kde máme tady ten nejnižší bod, to znamená tady máme tu daily, respektive weekly likviditu 6246 bodů. A pojďme se podívat na order flow a bookmapu, jak lze do toho trhu vstoupit. Jako první se podíváme na bookmapu. Na bookmapu v budoucnu určitě udělám samostatný video, ale nyní ve stručnosti, abyste viděli, co hledám. Hledám na bookmapě likviditu, to znamená, kterou tady mám naznačenou, tak ji chci vidět i v bookmapě, což jsou velký čísla, čekající objednávky, velkých hráčů, který čekají na naplnění. A ten trh má rád si pro ně chodit, má rád si chodit pro tu likviditu. Ta cena je aktuálně zde, na 6248 bodech v tomhletom print screenu. A abyste pochopili tu bookmapu, tak cokoliv je nad tou cenou, tak je značeno červeně a jsou to čekající objednávky do shortu, naopak zeleně pod tím jsou čekající objednávky do longu. To znamená, když mi to tady ten trh zasáhne, nabere tady, vyplní tu objednávku a je dost pravděpodobný, že se může otočit směrem nahoru. Naopak, tady vidíte čekající objednávku 187 kontraktů na 6300
úrovních té ceny. To znamená, pokud mi to tady dojde, zase je velká pravděpodobnost, že mi to ten trh zasáhne a bude určitá korekce a obrat. Dále sleduju na té bookmapě tady tu heatmapu, to znamená, tam jsou barevně vyznačený ty důležitý úrovně, kde čeká těch hodně objednávek, tou sitou barvou, tou červenou nebo žlutou. I zpětně se mi to tam zaznamenává, pokud to tady bylo vyplněné a čekalo to tady, než se to tady vyplnilo, celá ta objednávka, respektive zbytek té objednávky, tak vám to tady historicky, ta heatmapa, ta tepelná mapa vám to tady naznačí. A proč je důležité to sledovat? Znova opakuju, je to likvidita. Likvidita, tak jak to máme naznačený tady tu likviditu v TradingView, tak tady to vidíte v reálném čase, kolik je tam těch daných kontraktů, jak tam ubývají nebo naopak přibývají. Z tohohle pohledu mě zajímala ta úroveň zde. 6240, kde jsem měl tu weekly likviditu naznačenou jako možný obrat. A vy vidíte, že tady ty kontrakty, těch 173, ten trh udržel, nabral si tady tu likviditu a rozjel to potom nahoru. To znamená, ta heatmapa je pro mě jakýsi další potvrzení té likvidity, že tam skutečně je, že ten trh na ní reaguje a že se od ní bude odrážet nahoru nebo směrem dolů. Tak a teď to hlavní, a to je order flow graph. Bez tohoto grafu nikdy nevstoupím do trhu. Potřebuji na něm vidět to potvrzení. Podíváme se na to v komparaci s TradingView grafem. Vy zde vidíte, že ten trh mi šel dolů a znovu mi zasáhl tady tu likviditu, kterou už mi ale ten trh vybral v té evropské seanci. Což je pro mě známka, ten level už byl jednou testovaný. OK, může na něj být reakce, ale na 99,9% prostě to proletíme a půjdeme si pro ten další support. A to byla tady ta weekly likvidita. Každopádně, pojďme se nejdřív podívat tady na ten level z pohledu order flow grafu. Vy vidíte, že ten trh mi tady sjel dolů. Tady mi testoval ten level. Ale já tady mám sice negativní deltu, velkou volum, ale to POC té svíčky bych chtěl vidět primárně dole s těma absorpcemi, ale tady ho vidím uprostřed, to volum je nejvyšší taky uprostřed té svíčky. Já na to tady potom mám reakci, změní se mi delta, ta maximální je najednou hodně zelená a velká, ale zase, kdyby ten trh měl jít nahoru, tak já nechci vidět tu volum u high té svíčky a nechci tam vidět ty absorpce do shortu, ty zelený, což tady je. Takže to mi značí, že ten trh mi z největší pravděpodobností znova bude korigovat. A to se tady skutečně stalo a ten trh mi zase šel dolů. A vidím opět negativní deltu, velkou negativní deltu, sjelo mi to dolů a teď pozor, tohle je ta svíčka, která mě zajímá. Tady ta svíčka mi otáčí tady ten shortový trend na ten longový, protože má velkou negativní deltu, velkou minimální deltu, velkou volum. Volum je u low té svíčky, je tam to POC, jsou tam ty absorpce a následně mi to ten trh otočí, změní se mi delta, změní se mi tam minimální na maximální, to znamená, ten trh je pozitivní. Mám tady imbalance do longů, ten trh po tom, co si nabrali tu likviditu ty velký, co tam vytřískali ty stop lossy toho retailu, tak mi jde potom do longů. Vidíte, že tady jsou zase absorpce, se mi hážou do longů, červený, jo? To znamená, ten trh se mi nechce pustit tady dolů, drží mi tady to POC a rozjede mi to zase těma imbalancema nahoru. Tady mi to opět sází to POCčko u high, to znamená velká maximální delta, velký zelený čísla, obrovská volum. Tady pozor, když mám to ještě to POCčko u high,
tady mám ty absorpce, tak ten trh mi bude korigovat, jo? Takže tady, jestli jsem tady nabíral ten long, tady jsem nabíral ten long na testu toho POCčka a ten stop loss jsem měl pod tím high volume nodem, tak tady to musím minimálně část pozice vzít, anebo to ukončit, komplet celý, a čekat, že bude nějaká korekce tady směrem dolů. A opět si ten trh vzít a nabrat po mým vstupu v té strategii, kterou mám, což může být test tady toho POCčka a stop loss po ty absorpce, který mi ten trh tady udělá. Jo? Takže krásný vstup můžu mít za prvý na testu tady toho POCčka po těch imbalancích, které se mi tady udělají, a těch absorpcích těch shortazů, respektive do toho longu. Takže test POC, stop loss spot a doufám minimálně 2:1 a držím to do něčeho, což je v tuhletu chvíli tady ta velká volum, tady ty velký max delty, velká delta, POCčko uhaj, takže tady ukončit, následně mi ten trh skoriguje, já si otestuju tady to POC těma absorpcema, tady vstoupím, stop loss spot a zase budu doufat tady v ten trend, který se mi rozjede, zase budu držet 2:1, minimálně část pozice odhodím a potom to nechám jet do trendu a uvidím podle toho, co mi ten trh na tom footprintu dál ukáže. Tohle to byl obchod v podstatě na nástěnku. Jasná struktura, vybrání likvidity na bookmapě, potvrzení na order flow grafu. Přesně tohle to chceš vidět. Pravděpodobnost úspěchu takového obchodu je hodně vysoká. Pokud chceš vidět více takovýchhle ukázek možných obchodů a jejich realizace, dej mi like na tohle video, případně okomentuj v komentářích. Díky moc obchodníci, mějte se fajn. Ahoj.